Kam pak dnes vypravíme se? Kdo na zádech tě ponese? Do loun, kde čas se líně loudá, do města Luny? Toť úkol pro velblouda. Dnešní cesta bude exotická. Nejen díky trpělivému velbloudovi, jehož hrby tolik připomínají vulkanické vrchy českého středohoří, ale především kvůli mimořádným stavbám, které nás očekávají. A jedem! Klusnem! Tak třeba právě hned tento pavilon, jakoby do lázní mšené, dorazil odněkud z ostrova Hončů a přitom se zrodil v hlavě tehdy 25-letého náchodského rodáka Jana Lecla. Jemuž právě Japonsko se stalo osudem. Jedna věc jizdí stavení, že úst jemu dáno není, aby se samo hájilo, kdyby se o něm mluvilo, pomni, že snáze je souditi, nežli věc dobrou zrobiti. Tato jasnozřivá slova nechal vepsat nadaný Kotěrův žák do průčelí své secesní stavby z roku 1905, aniž tušil, že o 40 let později se bude jiná jeho dobře zrobená věc, Průmyslové muzeum v Hirošimě, sama hájit proti zničujícímu atomovému útoku. A vraťme se raději do idylického roku 1905. Časopis Podřipan popisuje lázeňskou novostavbu takto. Krásným dekorativním vestibulem vejde se do společné síně, z níž možno uchýliti do hovorny, net čítárny. Odtud pak do 9 metrů vysoké vzdušné společné jídelny, která má několik jednotlivých šámbrs pro užší společenské kroužky. Pamatováno jest i na vkusnou galerii pro orchestr. Většina toho se díky bohu zachovala i dnes. Jan Lecl odjel po dokončení této stavby na studijní cestu do Egypta. My na tomto egyptském velbloudu s naším tajemným mlčenlivým průvodcem budeme pokračovat do Loun. Než se dostaneme do města, které za svůj název vděčí Luně, napojíme velblouda pod věkovitým dubem v Peruci. Komu tu ale pověstná krasavice Božena pere prádlo? To není kníže Oldřich Lověše, ale Emil Fila Maluješe. Když mě tu Oldřich uloví, vyperu plátna Filovi. Na všech stranách pode mnou se vzdouvala země, kreštěndu kopců, pohoří a hor. A z ní, kam až dohledlo oko, spínající se křivkou, tyčelo se naše krásné a půvabné středohoří. Emil Fila na zámku v Peruci pobýval v posledních letech svého života. Subtropické křivky kopců přivedli nás do Chlumčan u Loun. Zde na mírném pahrbku trůní místo Beduína v tudorovské anglické neogotice švarcemberský cukrovar. Kombinované hrázděné zdivo působí směle a neotřele. Tedy nejen zvlněný reliéf krajiny, meandry řeky Ohře, ale také zelené moře chmelnic formovalo město Louny, ke kterému vede již od počátku 19. století přes záplavové území tento 210 metrů dlouhý inundační most z opukových a pískovcových kvádrů, nesený 40 pilíři. Je nás to sedle velbloud veze, baldachín vrhá stín rabí, zpívá. Nenechte se mýlit středověkým zdivem gotického trojstěžníku kostela svatého Mikuláše. Kořeny moderní lounské architektury musíme hledat právě tady. Je nás to, parník milem nese,
krokodýl, hryšek jí jednou, tak za 100 roků. A to nejen díky mimořádnému umění a konstrukční genialitě stavitele Benedikta Rejta, mistra Pavla z Pardubic a tesaře Heliáše. Ale také kvůli jménům architektů Josefa Mokra a Kamila Hilberta, kteří kolem roku 1900 provedli puristickou úpravu této nejvýznačnější lounské siluety. A právě Kamil Hilbert, bratr slavného dramatika Jaroslava a syn lounského starosty, se narodil v tomto domě na náměstí v roce 1869. Pozdější absolvent Vídeňské akademie a autor dostavby chrámu svatého Víta na Pražském hradě zanechal v Lounech řadu realizací. Na velbloudu se nesa míme dům Antonína Hessa. Ukázněná neogotika Kamil Hilbert 1898. Průčelí původně zdobila freska svatého Václava od Jana Köhlera. Ten s Hilbertem spolupracoval na řadě dalších lounských staveb. Jmenujme za všechny alespoň bývalou Štrombachovu tiskárnu. Hilbert projektoval také Sokolovnu a celé bloky školních a obytných budov na nově vzniklé reprezentativní Poděbradově třídě. Na všech těchto stavbách uplatnil Kamil Hilbert s vytříbeným vkusem různé slohové prvky, od gotiky přes renesanci až po secesi. Škoda jen, že následující doba na nich stejně intenzivně uplatnila svůj vytříbený nezájem. Zhruba 10 let poté, co Hilbert obohatil Louny o svou reprezentativní třídu, vzniká na opačném konci města další rozsáhlé dílo jiného významného českého architekta. Nebyl jim nikdo menší než Jan Kotěra. Kotěrova dělnická kolonie pro železniční zřízence, projektována a realizována v letech 1910 až 20, patří k nejlepším příkladům humanisticky orientované moderní architektury u nás. Ojedinělý projekt obytného městečka nabízel téměř 100 dvou až třípodlažných domů 17 různých typů. Kotěra ve velkorysé sestavě pamatoval také na budovy hostinců, lázně, školu i kostel. Prádelny, dnes přestavěné na bydlení, byly z důvodu ekonomického využití tepla doplněny pekárnou a hernou pro děti. To vše v nadýchaných oblacích zeleně. Tento ušlechtilý ideál se podařilo bohužel zrealizovat pouze z části. Po Kotěrovi na jeho záměr navázal Otto Katz. Dnes Kotěra i Katz mizí pod svépomocnou živelnou smrští zlatých českých rukou. Ty se ptáš, jak moc tě mám rád a kolik pusti dám. A kolik pusti dám. Ty se ptáš a já do peřin zívám. O ne, já mám tě rád. Městská spořitelna z roku 1928, projektant František Albert Libra. Luxusní až palácová stavba s travertinovým obkladem dominuje Lounskému náměstí. Přetažená lineární římsa chrání dvě sochy od Otakara Švece. Tito dva asketičtí spořivci se dožili dnešních dnů na rozdíl od pomníků Franz Josefa, T.G. Masaryka a gigantické sochy Stalina na Letenské pláni od téhož autora. Mramorem obloženému vestibulu vévodí kašna s reliéfní bronzovou plastikou Otakara Španěla, symbolizující ekonomickou prosperitu mladého Československa. Nárožní secesní kasička, architekt Antonín Pfeiffer. Neznáte, ale znáte Palác Koruna v Praze.
ty se ptáš, já spím a pod peřinou neslyším. Doné, doné, ty se ptáš a hele, palma na nás kýtá. Na našich šumných cestách viděli jsme již všelijaká divadla. Skromná i honosná, střízlivá i vznosná. Ještě však nikdy neviděli jsme takové divadlo loutkové. Malebná až pitoreskní architektura stálé loutkové scény z roku 1920. Na jejíž podobě se podíleli architekti Polák a Katz. Vděčí za svou existenci ne nadšení místních loutkářů, ale i velkorysosti správy města, které darovalo stavební materiál ze zbořených jatek. Za to, že nejstarší loutkové divadlo v Čechách nebylo zbořeno v čase pěti letek, vděčí náhodě. Právě zde se lounská levice přihlásila k třetí internacionále. Kdo ví, kdo tehdy tahal za nitky osudu. A tak se marioneta z roku 1925, spodobňující zakladatele divadla Jana Treglera, může se svou fajfčičkou spokojeně dívat, jak po jevišti procházejí dějiny, pohádky i velbloudi. Ačkoliv se stále pohybujeme v lounech a okolí, viděli jsme již inspirace japonské a anglické. Exotická cesta pokračuje. Za námi je čtvrť zvaná Habeš a před námi kolonie Jeruzalému. Za svůj lidový název vděčí původně bílým omítkám a rovným střechám. Za svůj vznik již v roce 1931 pak projektu architekta Josefa Hausenblase. Tento německý architekt studoval v letech 1927 až 31 u Hannese Mayera na proslulém Bauhausu. Byl mocně ovlivněn funkcionalismem a teoriemi minimálního bytu. Vzpomínáte si na lózovou kolonii babí v Šumném Náchodě? I zde je využit každý centimetr. Na půdorysu zhruba 6x9 metrů se v přízemí nacházejí kuchyně a obytný pokoj a záchod a nahoře v patře pak dvě ložnice s koupelnou. V účelném domě nás uspokojí i ryze účelné materiály. Koupelna solo pro pastelový sololit. A jen tak na okraj. Hausenblas ve stejném duchu projektoval a pozor, se značnou ztrátou realizoval nejen tento Jeruzalém, ale i blok minimálních bytů v nedalekých Lenešicích. Na velmi úzkou parcelu se vejde ještě dřevník, chlívek, další chlívek, dílna, pohodlné sezení s květinovou záclonou, živé květiny, okrasná skalka, zeleninová zahrádka, skleník a houpačka pro vnoučata. A garáž, v níž náš velbloud spokojeně přežvikuje. Jedeme dál, cesta pokračuje. V témže roce, kdy staví Josef Hausenblas své minimální byty, koná se na novém lounském výstavišti velkolepá severočeská krajinská výstava. Dnes nám ji připomíná pouze tento železný most přes Ohři a funkcionalistický pavilon, na kterém s architektem Otakarem Polákem údajně spolupracoval Josef Chochol. V 30. letech zde sídlila mimo jiné mondénní kavárna Aloise Minaříka s dvěma tanečními parkety a orchestrem Salonor. Až sem voní čerstvá káva. Kdo z lounských literátů nás uvnitř očekává? Náš dobrý číšník obslouží je všecky. Kdo je tu dnes? Konstantin Bíbl, Konrad a Brejský. Já myslel v nebi, ach v nebi,
Tam je krásně, jako v kavárně. Jako v kavárně, kde hoří lustry a andělé hrají biliár. Tam mrtví básníci lámou rohlíky. A po stolech píšou básně. Na každou svatou jeden madrigál. Válečná léta 40. více brala, než dávala. Přesto v roce 1942 vyrostla nedaleko výstaviště podle projektu Františka Hýkeho tato krásná rodinná vila. Slyšíme v ní nejen přírodní rajtovské tóny, ale také přísnou kázeň německé moderny. Charakter koloniálního města, tedy města obytných kolonií, nestratili Louny ani těsně po válce. Důkazem toho je tento utěšený soubor montovaných dřevěných, takzvaných finských domků, které si původně u rakouské firmy Kotva objednala společnost Baťa. Celou zásilku však převzali znárodněné porcelánky jako válečnou reparaci. A tak se tyto domy, typ H3 a Hartl, objevují v roce 1950 v Lounech. Úroveň tepelné izolace nejlépe dokládá skutečnost, že pouze 19 cm silný, vrstvený obvodový plášť bez problémů odolává mrazům nejen doma pod Alpami, ale i agresivním vlivům českého středohoří. Hejno dřevěných domků je nedaleko odsud. Soubor unikátních barokních usedlostí potkal jiný osud. Na žateckém předměstí je v 70. letech 20. století rezolutně zadupal prvomájový průvod panelů. Ach, mladí příteli, můj rodný dům, div se světe, zbourali v Lounech už ve 20. letech. Smutný zůstane navždycky básník Jaroslav Vrchlický. Ani Benedikt Reid nemá k tomu co říci. Někdo mu nedávno ukradl olovnici. Co mi zbývá? Ty se ptáš, mý oči rychle spánek svírá. Pone, já mám tě rád. Tak docela zarmoucen zase Benedikt Reid být nemusí, byť přišel o olovnici. Získal v roce 1998 přestavbou bývalého pivovaru skvostnou budovu Galerie moderního umění, která nese právě jeho jméno, napsáno písmeny holandského designéra Henrika Bárence. Až antická piaceta s betonovými elektrickými sloupy a smrkovými fošnami předznamenává mimořádný zážitek. Vstupní fasáda se výraznými světlíky našeptává, že právě světlo určuje vnitřní prostor. Autorem jednoho z nejpronikavějších činů soudobé české architektury je profesor pražské AVU Emil Přikryl. Tuto stavbu, stejně jako českou avantgardu kdysi, cení nejen naše, ale i cizí odborné časopisy. Baldachín vrhá stín rabín, zpívá. Jedna z dva parník nilem nese, krokodýl hryže kýl jednou, tak za 100 roků. Otazníkem pouze zůstává, jak a co zde vystavit, aby to bylo silnější než vyhraněná Přikrylova architektura. Duchovní rozměr architektury je nejsilnější zbraní Lounské galerie.
ale také této kaple svatého Václava ve Vísce Vlčí, nedaleko za městem. Vznikla péčí rodiny Sochorů v letech 1897 až 1905. Architekt Eduard Sochor zde podobně jako na Sarkandrově kapli v Olomouci pracoval s bohatě modelovanou vertikálou. Výsledný poněkud exotický tvar, ovlivněný románskou architekturou Itálie a Francie, inspiroval Jana Konůbka při jeho ilustracích Biblí kralické. A byť se bystrý potok, protékající pod kaplí, proměnil v družstevních letech v zatrubněnou vodoteč, je podnes Sochorova kaple místem, které občerství duši. Vstoupit do té boudy, podívat se na velbloudy. Kníže Oldřich u postolo prdlo věše, když skrze jednu ves jedíješe. Uzře, že sedlská dívka rucho práše, bosa bez rukávou stáše. A ta krásná pradlena jmenuje se Vlasta. Nás dva v sedle velbloud veze, baldachín vrhá stín, rabín zpívá. Jen nás dva parník nilem nese, krokodýl, hryšek, kýl jednou, tak za 100 roků.